Tak jo, vítám vás u hry Twin Sector. U mikrofonu Maser.cz, tady vlastně s krásnou vyšli. Yeah, what is it? I just found something disturbing about those tracers. It appears that they were tracking you down ever since you woke up. Let's play bude nejspíš Their tracking system was set to your number, 619. Set to my number? Set by who? I do not know yet, but maybe you were right back then. Maybe we are not alone anymore. Oscar! Oscar! Oscar, what is this? Hey, do you hear me? Yes, the elevator got stuck. Stand by. Ten výtah se zasekl, vydrž, snažím se ho rozhýbat. Did this thing just move down? I am afraid that this elevator is gone. You better get out of there. No, tak teď to bude zajímavý. Oscar, what's going on? Talk to me. The fire broke out on upper floors. It is all I know at this moment. Now try to get out of that shaft. Op. Tohle bychom měli. Ještě tady. Jo. Že se mi zase nezadrhne. Nine, we have a situation. This fire is spreading across the entire deck. Is there a way out? Not yet, but I will try to get a shaft elevator close to your location. Prostě pokračuj, just keep moving. Budeme pokračovat, no. Teď si jen tak hodíme bombu. Ideál, he? Ale, kuš. Ty lasery to sice zapálí, to je pěkné. To mě roštípe. Ne? Takhle. Tak. No, ne. Paráda. Vy mi vrčej děti dokonce. Si dostali nějaký záchvat. Mě zajímalo, jak to mám odpálit, že? Takhle to nepůjde. No, ani náhodou. Pojď sem. A o tohle to nepůjde, protože to je vlastně... Co? Hele, vy dva. Necháte toho. Někde musí být, aby se to dalo zapálit, že? A jo, tak já se odmlčím na chvilku zase, protože se tady musím spacifikovat děti. Tak jo, už jsem zpátky. Aha. Takže to asi takhle. Jo. Tak už asi vím. Ne, už ten stál. Kde je ten sud? Když on je tady. Musím se krejit za sudem. Doufám, že by to bude. To mě asi stačit nebude, no. Což je docela napitelná. No. Takže... Oho, to mě to rozřeže, tohle. No jo, jak to mám udělat, ale...
To je docela zajímavý teďko. No jsou až nahoře, tak by nemuselo mě to rozsekat. I když... riskovat to nemůžu. Jo. Takže to půjde i možná takhle. Jsi dosti blbě. Wow, little fools. No já to zvládnu, že jo. Třeba by mě to nic jako neudělalo, jo. No, ještě zkusím, když tak mě to zabije. Že jsem v bezpečí. Teď už by to mohlo jít i z druhé strany. Jo. Ne, netoď se. Jo, paráda. Iš, dva je. Takže... tohle bychom měli a teď už si poradím s tou lahví. No proč jsem jí nejezd, když jsem tady jednu měl? No, ráda. Ještě, že tu máme ten krásný sud. Který takhle použijem, abychom mohli projít. Když možná 20. Nevím, jestli to není potřeba. Jo. Zasažet kontrolní bod, takže tady bych mohl skončit. Když není potřeba jako nějaký terminály. Jsou funkční. Ani jeden. All right. The door to your left at the end of that corridor. This is the only way to the elevator. Super. Jediná cesta k výtahu, jo. A jako řeknete mi, kudy se tam mám dostat? Asi tudy. To zajímavý to tam vystřelí. No, tak tudy to asi není. Všichni tady tohle okno. Asi nevšim. Línej chodit, že? To nepůjde. Ráda. Zase radši, když takhle s sebou. Co je? Požár. All right. The door to your left at the end of that corridor. This is the only way to the elevator. Takže si rozbiju okno. Tady.
piče. Já si vezmu s sebou. Protože to budu potřebovat. Jsou tady čtyři tlačítka, jedno tlačítko to samozřejmě každý je na jeden laser. Ale dá se to udělat takhle, pokud se nenechám zabít zase. Držte palce, protože už to tak se s váma loučím. Ještě zkusím jednu možnost. Což je tu plynovou bombu. Doufám, že mě to nezabije.
Potato. Nepotřebuju. Hlavně už opatrně, že já to nechci. Nechci opakovat. Jak vidíte, nepoužil jsem ani jedno z tlačítek. Stačí někde ťuknout s touhle vodou. Je to všechno v kelu. Já nevím, jestli vám vypadne další voda. Si pro kartu. Aha. No nevadí, tam nemusím. Tak jo, máme kartu. Paráda. A tu třetí vodu. Nadšený nejsem. Co s tím jako? No, si je radši vytáhám ven. Jo, jasně. No tady si to musím taky uhasit. Super. Vidíte fakt tři, jenom tři lahve s vodou. Nebo baňky, nebo nádoby. Nároby. Hlavně se mi to teď musí povít, protože mám jenom jedinej pomoc. A já se bojím, že to nespadá. Musím to hodit až tam dozadu.
se ospálí mě to, když tam projdu. Takovej střípek. Tady neprojdu, no. Já potřebuji rozbít tyhle ty dveře. To zkusím, když tak vedu. Dosti blbé. Protože jako stihnout to. To určitě nepůjde. Ještě těm vlazí. Bude sranda. Jde. Boj. No, skoro jsem zdechnul. Jedno jsem vyřešil a u druhého se snad zase. Bude bolet. Jo, půjde to. Tak to jo, akorát tu nesmím zase spadnout. To bude zábava. Další problém vyřešen. Good job. Now head down that ramp. Elevator is already in place. Dobrá práce. A teď se dostaneme k rampě. Another elevator's gone. Yes, I know. Take the service shaft nearby. Use it to get around. This fire is spreading out of control. We must contain it. Close down this entire shaft now. Já se dostanu zpátky, viděli jste to.
vždy byl velký průser, že jo? Oh, zase o chlup. Poslední. Poslední vajka zvládla. Zapalte svýho generála. Lávala. Zavíjeme zpět. Uf. Takže by se mi to konečně po páté povedlo. Vám to nebudu tam dávat. Tak, parád. All right, you sealed it. Dobře, now get inside the elevator. Quickly. Takže řekl bych, že čtvrtá hodina. Okay, this deck is safe now. The sprinklers have just kicked in. That was close. But I am afraid that this fire was no coincidence. What are you saying? That it was set up? Yes, by the same entity which sent those tracers after you. I have to check this one more time. But if I am right, then we are dealing with something which none of my emergency scenarios could have predicted. Tím pádem pátá hodina. Takže příští let's play bude brzy. Master.cz se s váma jo, pátá hodina. Tak já se s váma loučím. Odpadní potrubí. Number 9. To bude příště.